Nemám Shinee, jak hraje. V životě to nehrál, takže jsem na to zvědavá, takže Vašku, můžeš se na to pustit. Jako malej, jo. Jako malej. Ale to byly dvojky, jo, takže... Dvojky, to je úplně to stejný. No, skoro. Dobře. No, nicméně, můj plán je, abych všechny zabil. Musím ti říct, tam se blbě zabíjí lidi. Sakra. To já... není jako dvojka. Takže, když půjdu do bazénu... Neutopěj se, ty tam nepotřebuješ ani žebřík. Tak to běžte do hajzlu, já jsem jich chtěl hodit všechny do bazénu a pak prostě odebrat ten žebříž, jo, a oni tam budou plavat a utopí se. To většinou bylo v té dvojici, si to pamatuju. Jo, to jsme taky přemýšleli se kdo říct, že jo, uděláme si tam zabíjící rodinu a oni nejdou fakt zabít, jdou blbě. Dáme si tam nějaký mody. Hraj. Na nějaký zvláštní praktiky, že? Ne. Dobře. Hraj. Okej. Okay. Doufám, že jsem to dal správně, Jemčko. Jo, okej. Okay. Pokračovat. Okej. Okay. Tak hlavně mi říkej, co mám dělat, jo? Protože jako já nevím, já na ty simulátory, nebo simulace nejsem. O simulace, jo? Okej, okay, budeš se starat o své 4 simíky. A musím. Musíš, aby ti neumřeli. A jo, oni bacha, nejsou hlavně, nastavení, aby to třeba nedělali sami. Tvojí Václavko by ti nevzali, jo? Jako myslím, mě by to nevadilo aspoň, že jo? Co? Ne, nic. Já vím, že jsem taky říkal, že bych mohla, možná mohl udělat třetí dítě. Tak to už je na tobě, co si zahraješ. A to třetí dítě bych mohl, viď? Křeslice. Takže jsme si vlastně si říkala tak, v minulém, v tom videjku, že bych mohl teda designovat něco, ne? Jo, tak si dej dolů tohle. To? Ne, tohle. Ukazuju to? Na tohle. Ještě jednou. A teďka běž nahoru. Ještě jsem to měl to samý, ne? Ne. Je tak. Jo, chápeš to? A teď co mám dělat teď? Super. Tak si... Já, co mám dělat? Vem si kladívko a... Kladívko. No. No to je f, okej, okay, mám kladívko. A budeš vybavovat ten vlev pokoj. Tenhle? Jo, super. Dej okay. si tam, no tenhle ten pokoj. No, jasně. No, dej si tamhle dole. Mají přednastavení si tam. Ne, tamhle vlevo si dej. A mám to hotový. Dej to, vlevo si dej židličku, pouze jenom židlička. Okej. Okay. Super. Jaký je v tom rozdíl? Předměty, jo, aha. Jo. Dobře. Já jsem mimo, já to neznám. Počkej, anebo ti uděláme ještě tohle. Co mi to bereš? Tady to bude lepší. Tady Jibuškej. Máš paně. Kuchyň, jo, a vždycky si klikneš jasně, na to. Kleknu klikneš si. A vybereš si, jo? Dobře, a můžu tam dát záchod. Tady třeba tohleto ne. pro psa bych jí tam dal. Laserová bedínka. Ty. Kolik mám PS? Jo, 200 tisíc, tak to je v pohodě. Já chci jenom dětský pokoj vybavit. Nočníkový parťa. A to jí teda dám. Můžu nějaký? Jo, ty barvičky jsou jiná barva. Nočník. Je to nám vedle toho, jo? Jo. Nočníkovýho parťáka. Já si myslím, že to pak představíme. Co? Tam nechceš mít nočník. No jo, chci, na co ale... bude chodit? Když tady bude dělat chcanky všude? Hrozný tohle. Vybav mi to. Dobře. Ten medvídek. Vidíš tam medvídka v tom, v té nabídce? No. Klikni na to, tady máš dětský pokoj. Proč tam nic není? Nic není. Musíš kliknout, věřím, na ten aha. předmět, který no počkej, chceš. Takhle. A poučiny pro dětský pokoj. Jo. To je zajímavý. Jsou dekorace. Malá díra ve zdi, okej. Okay. Kdo teďko jí strpí, já nebo ona? Já. Byl blbej nápad. Sada do začátku. Je to batole. Jo, prosím. Tohle je batole? To je batole. Všech to vypadá, jako kdyby to bylo nějaká už vyrostla. Ne, je to batole. Proč není v tom tom? Protože tam je mimino. Je takhle. Nebo rozanec. Ježiši Maria. Dětský bazenek může. Jo, to se tam klidně dejí i venku. Ale jestli chceš jít dovnitř, můžeš. Jo, a když budeš ti něco vymazat, tak klikneš na nějaký předmět. Na té místnosti klikni na to. A dáš delete. A já jsem nechtěl to prodat. Tak si to tam najdi. A počkej, můžeme tak k ničemu, ne? Když... Je, no. Dobře, tak to už nebudeš. Takže, ok, delete. Taky prodám. Tak jo, ta byla jedna skautské... No to vidíš, bude to skautka. Ne, počkej, bude to skautka, jo? Dobře, a kdybys to chtěla otáčet, tak klikneš... Ne. Ty, já se neumím stavět. WTF, počkej. Počkej, můžu? No. Já jenom ani jak takhle seš, tak jo. Klikáš pravým. Aha, ok, otáčíš. Takže nedržím, ale klikám. Jo. Takže dobře, tady bude malý skautík. A dětský bazén. Bože můj, to jsou... Počkej, a méďují teda... Koní! Já myslím, že to bude nějaký velký koň. A pak je ptítěrný. Ty máš tady.
Tohle, ne. Oh, to už tak je to je hustý. Tam máš i dinosaura, pak tam máš něco s upírem. Proč motýl Emanuel je prostě asi títěrnej. Figurka, proč jsou tak... To jenom figurka. Ježiši. Helikopter, vítám, ne. Ok. A tak to je hezký. Tak tady tam dáme červenýho dráčka. Dobře. No, čekej. To otočím spíš a dáme to takhle, jo? Dobře, dobře, dobře. Stromový mini domek, který je spíš jak pro kočku, ne? To je pro panenky. Tak budeme mít robota. Proč je tak těžernej zase? Ježišmarja, to je hrozný. Nechci to. Dobře, co dál? Hele, stůl by už možná mohl... Batolene. Batolene. Tak až vyrostla... Chceš, aby ti vyrostla? To se dá udělat? Aha. Musí dát dort, přes dort. Jsi něco říkala. No, přes dort. A tak ne, to ještě ještě tak potom. Dobře, dobře, dobře. Tak da... Koberec žebí na led. OK. Ježišmarja, to je kravin tady. Jak kravin? Takových detailů. No. Je to bylo zrovna hezký. No dobře, tak jakou barvu? Třeba tohle. Počkat. No vidíš, to úplně něco jiného, ale najednou. Tak jo, dá mi tam do prostředka. Dobře, dobře, dobře. A počkej, a tohleto... Ne, to nechci. Já chci podlahu jako dát podlahu, jako jinou barvu. Podlahu, tak musíš židlička s prostorem. Tak ne, tak domeček, pardon. Domeček, okej. Okay. A vidíš tamhle tu podlahu? Pojď sem a jo. Podlahové vzory. Super. Tady mám ještě nějaký ty... Koberec! Tady tam dáme koberec. Tak bude to... No, je to holčička, víš? Ano, je to holčička. Václavka. Jo, tak Václav... Tohle? Tak... Shift? Jo, to vím, to jsem už u tebe jednou viděl. Haha, jsem se naučil. Dobře, v klidu. Dobře, dobře. Stěny? Už jsou nějaký nebo... Musíš si zvětšit tu. Tohle, víš? Ne, tohle. Tohle, super. Tak to je pěkně hnusná stěna, teda ti řeknu. Tak musíš hned na tou podlahou je stěna. Čekej, tady? Ne, vedle. Jo. Tahle, okej. Okay. Jo, tak tu jí dáme něco takového barevného. A dáme. To je divný. S tím koberce se to fakt nehodí. Tak, zdi. Já si pamatuju ze školy, tam jsme vždycky měli přiznané zdivo. Že? Co to je za design? Přiznané zdivo. Cože? No, prostě ze školy. Hele, sandwich! A ten koberec bys mohl změnit, ten se mi nelíbí. Tak jo, růžový sandwich jí dáme, pak ten sandwich tam bude mít a to je jedno. Tohle, venkovní. Dáme jí tam trávu. Tak jí tam dej trávu. Jo, ale to je právě špatně. To je fajn. Ok. Vidíš, p. design maker. Ty jo, musí se jako ocenit. Dobře. A tak už jenom něco s židličkou teda, no. A počkej, co? Domeček, židlička s prostorem. Jo, aha, ok. housle. Bude z ní virtuos nějaký. Virtuos? Hej, hele. Bude mít housle. Dobře. Tak. Tak až bude větší, bude na ně hrát. Se hraje na... Piano. Tyjo, máme takovouhle rodinku. No dobře, ale hele, máme 10 minut za sebou, takže já si myslím, že bychom se měli dát do toho rodění. Tak dej si tu rodinku. Super. OK. A kde mám maminku a tatínka? To je taťůda? Ne, to je dcera. Počkej, jak vůbec vypadá? Já nevím, jak vypadá moje dcera. Musíš s ní posilovat. Jo, a má hlad. A musí jít do školy. Maria. Škrtní postel, musí jít do školy. Ne, jíp. Co jsem jít do školy. Já štvaná, ne? No, mama, to je oblečení. Okay. No tak troškou. OK. Hele, ty seš nesvá, proč jsi nesvá? Je tam bordel. Co to tady má? Hrát uchvatné sporty? OK, ale už je šťastná. Takže, mamko. Někdo ti volá, víš to? Kde? Táta by někdo volal. Tady. Jít do práce. Proč? Já nechci jít do práce, já chci dělat děti. Tak až přijdeš. Ale no tak, to mi nedělejte. Tak si dej mamku. OK. A musíš mi to rozkliknout, to z... že se jde spát, tak šla spát. Proč jde mamka spát, díky no, den, protože tečko ráno? Spát. Zdřímla si prostě. To jak ty? Mhm.
Taky by si furt chrápala. Tak mě naučila. Ježiši Kriste. Ok, tady je ve škole. Malá, ta chrápe. Václavka chrápe a chrápe. Táta... Jde do práce. Je v práci. Počkej, jak já to můžu... No, můžeš tam to. To skipnu trošku. Aha, v práci. On teprve, škrtím ten počítač. Až teďka půjde do práce. Jo. A chce se mu na záchod. Aha, jde do práce. Chudák. Vila, Václav vyráží do práce. Prostý průměr. Přečti si to a odpověz. Markétka svou poslední písemku z matematiky tak úplně nezvládla. Výsledná známka byla dostatečná. No tak to je teda... To bych jí teda zmlátil. Což by jí mohlo dost výrazně zkazit průměr. Měla by požádat o nějakou práci navíc, nebo aspoň, nebo spíš pořádně připravit na příště? Práce navíc. Ok. Jo, máš špinavýho muffina. Ať pořádně maká. Ty tady? Jo. Je chudák zase. No musíš ho mejt. Tak mamčo, spát nebudem. Počkej, zastav to. Kde je muffin? Kam jsi myslel? Klik. Najdi si nejdřív k tou vanu a klikni na vanu. Máš tady v tomhle tom patře dvě. Dobře, počkej, já tady mám vanu. Klikni na ní a dej vykoupat. Počkej, vykoupat se, vykoupat. A dej muffina. Muffina, ok. Ježíš, Mare, to je na mě složitý všechno tohleto. No vidím. Čiž na tím Václavka tady furt chrní. No protože je unavená. Koloušek na ní štěká. Proč si budí demen, tady bude potom řvát, to nechci. Jak ho dozebrat. Okamžik slávy? OK. Ježišmarja. Proč je to tak dlouhý, já to číst nechci. Tak nic, tak co myslíš Václav, že udělá? Hodit si náhodnou číslo si... Hodit si náhodné číslo. Václav je opět celebritou. No jo, to říkám, furt jsem v tom dobrý. Egoisto. OK, to můžu zavřít? A, jseš povýšenej. O, tvůrce memů. Super, nepatrná šance. Nevím. Nevím, OK. Tady teda mém. Tady mém. To je v práci, ve škole, dobrý. Posuneme to dál. Bys mohla třeba pak něco uvařit, jako k jídlu, víš? Zatím ne, zatím to mají zeleným. No, ale jenom ona, nevíš jak ostatní. Však to, však ten je... Počkej, už v práci není, jo? Nevíš. Dobře, je modrej, má hlad, dobře, tak, no tak ne, já budu vařit. Počkej, já chci jít dolů. Co? Lednice? Hele, ty máš něco dosekanýho. To je jedno, klikni na lednice. Tak Václav bude opravovat. Mohl jsi to jenom nahradit. Ne, bude opravovat, bude to kutil. Mamča bude vařit. Bude vařit chleb mrtvých, co? Palačinky, obložený chleba, chili, to potom bude docela divoký, no. Mořský okoun na černo? No, z těho spálíš. Krávská pečeně. Jo, jde vařit. A dal jsi co? Pro celou rodinu nebo pro... Já vůbec nevím. Počkej, tak... Ne, vařit nebudeš? Budeš vařit něco jiného. Bude naštvaná. Rozklikni to. Něco rozklikni. Ok, počkej, to bude nějaká královská pečeně. Tady. No, rozklikni to. Jo, ty jsi dal jenom... Počkej, ti to pryč. Já vůbec nevím, co? Víš co, jebat, prostě dáš tohle. Podovat k obědu. Jo, takhle. Tak takhle, já jsem nevěděl, že jo. Česnekové nudle třeba. Česnekové. Hej, dejme to, tady hru já. Ježiš, to je hrozný. Já se na to nemůžu koukat. A proč, tím mi to jde? Jo, zatím ještě nikoho jsem nezabil. Uhrál si asi teprve 6 hodin a... No a nikoho jsem nezabil. Jo, to je úspěch. Zase pravda. Hele, jak se to opravuje, ne? Ty jo. Naučil se dovednosti kutilství. Vidíš, jsem kutil. Zase tak marnej nebudeš. A nech mě.
Dnes už žádné hodiny, škola, blablabla, ok. Už máš i dceru doma. Jo, a dcera je taky hladová, takže aspoň bude jídlo. Ok. Klikni na to jídlo. Počkej, jo. Ok. Vzít si porci. Vzít porci. Trochu mimo, ok. Já jsem trochu mimo. Jo, jo, protože do něj udeřil ten blesk, elektřina. On si vzal druhou porci? Jo, protože si něco vzal z lednice. Nestíháš vůbec. Sorry. Nestíháš. Sorry. Víš to, že máš ještě jako třeba druhý dítě? Můžu jak hlad... To chrní. A má hlad, ale. Aha. Tak velmi... dej, klidni na to jídlo. S mámou. A dej vzít porci pro Václavku. OK. Tak to dáme teda. Počkej, já zvolám. To jsou ty česnekové nudle. No co? Prosím tě, jídlo jako jídlo. Ona je nesvá zase, co jí zase je, tý mamče? No máš tam bordel. Kde? No to já nevím, najdi ho. Mě zajímalo, a teď je jenom šťastná, tak ať si... To je skrz to dítě, kdy se jí narodilo. Ježiši Krista, vy ženy jste fakt... Co? Hrozný, okej, okay. Takže počkej, ta už papá, takže to teďku necháme. Ano. A... Věděl děti, pokud sice o dítě se siminkou Market. Já už nechci dítě. A... Ne, stačí jenom jeden simík, jo. Ok, dobře, tak sorry. Klikni jinam, super. Jdeme to, lidi, bude rodění. Rodění, to musíš hrát ještě 3 dny. Sorry, tak ne, bude děcko. Jdeme by to nebyl dělat. Špatný nápad nahrát se i druhý díl. Můžu se stavit. Ne, nemůžeš. Teďko jdeme rodit. Nebo rodit. Jdeme to. Jdeme rodit. Jdeme to dělat. Počkej, já se tak hezky najdu na to. Dobře, dobře. Tak. A... Hež... Hups! Lidi, napište do komentářů, jestli chcete i další díl s Vaškem, aby rodil své dítě. Hele, schválně. Zajímavý zvuky. Schválně. Jak to vrzalo, slyšel jsem? No, jo, chceš ještě něco vidět? Počkej. Ne, já chci vidět tohle. Jo, tak až to uděláme, tak já vám ještě ukážu. No, já ti to pak ukážu. Radši. Ne. Jak mi už bere tu myš tady, ne, celou dobu. Já vám lidi ukážu. Teďka vás nepohoršuju, jo, ale něco vám ukážu. Jak tady máme ty upíry? Já vím, že jste upíry nechtěli, jo. Ale já vám to ukážu. Ježiš, ne. Dáme to třeba sem. Jako vážně to můžou dělat v rakvi? No ne, tak teďko to není, počkej, oni budou teďko to. Jo, měl bys ho vykoupat. Smrdí ti. Vidíš, jak je zelený? Bože. Za ním jde. Tak si dáme spršku. Sprchovat se. Co mám čule? Můžu to nějak zjistit, jestli už je těhotná. Můžeš jít na záchod. Použít? Prej není. Tam je musel být v nabídce ten... udělat si těhotenský test. Aha. Takže takhle se to zjistí, jako jestli těhotná nebo ne? Zajímavé. Tak to udělej ještě jednou. V té rakvi. Dobře, takže já použijeme, aby trošičku se jako... Vyprázdil. Ale vím čo. Já, batole, jak už tady chodí. Co naše Marketka? Ta je inspirovaná a... je... celkem chutná, nevím co. Dosažené druhé úroveň, dobře. Nepřijde ti to divný? Ne, cajku. To je v pohodě. Vážně? No. Dobře. Tak a jako jsem chlap, tak zase samozřejmě. Hele, jdeme na to, jo. Prejna, počkej. Co tam je? Aha. Musíme tomu... jenom upíři. No, tak nic, no, tak bohužel. Tak nic, nevadím. Tak hele, šup, pokusit se o dítě. Jdeme na druhý dítě, lidi. Jdeme na druhý. Na třetí, jo, jdeme to zkusit znova. Aťko tam zároveň u toho bude i naše batule. Pecka! Batule tam bude a zároveň i... je. Yeah. Vyrazí do práce. Jo, Market jde do práce. Tady dej poslat samotnou. A má půjde až udělat dítě. Jo, tak to urychlím. Urychlíme to. Ona se pochcela. No se o ně nestaráš. Počkej, stůj. Takhle. Šup, vytřít, ať to vytře. Ale víš to, že oni nic nebudou dělat, když tam jsou ty děti. Fakt? Jo.
Sakra. Jo, máš nemocnýho. Tak nic, no. Tak, bohužel, no. Počkej, takže co mám udělat? Zdřínout si senuci. Ale se zdřínout. Starej se o tu holku. Počkej, jakou? Prosím tě, ona tady nic nedělá. Tady tak chodí. Nic nepotřebuje, ne? Zábava, počkej, takhle, pojď budeme dělat, budeš hrát na to. Co to je? Nebo s tím asi žvatlat, my jsi žvatlat. Ježiš, mara lidi. Ale už jde, už si jde žvatlat. A nebo s pejskem si může hrát, hladit. Bude lepší, než žvatlání. Pojď, hraj si s pejskem. Šup. Co dělá tady tahleta? Už zase vytírá chcanky. Ježišmarja! Ježiš, to byl blbej nápad. Lidi, to je špatný, že to, že jsem neudělal dítě. Já jsem chtěl udělat maky druhý, no, druhý, další dítě. To je hrozný. Hele, počkej, já nemůžu udělat dítě se svojí dcerou. Ne. Škoda. No co, má by to sranda rozkusit jenom, ne? Hele, žvatla. A už... Kde máš pejska? Kam jsi vzal pes? Nevím. Máte skočit z okna. Ha, tady. Hadit. Dobrý. Kamarád. Co dělá? Aha, jo. Uklízí. Zajímavé. Kdy se vrátíš z práce? Nevím. V práci? Tak já ti to zruším, jo? Už nebudeš v práci. Jdeme dělat děti. Vydělal jsem si nula. Ježišmarja. Nevadí. Jak jdem dělat děti? Jdeme dělat děti. Pokusit se o dítě. Tak. Dej mým cílem dneska, lidi, abych měl dítě. Jak už je unavená, utahaná, ale ne prostě, ona dělá, bude dělat děti, že jo? Hele, hele, šup. Zrychlíme to trošku. Tak to zrychlí úplně. Dobře, jdeme to zrychlit totálně. Šup. Třeba se to podaří, co ty víš? Ha? No, a zkus na záchod. Možná. Pokusit si udělat těhotenský test a uvidíš, jestli bude, jestli jo nebo ne. Tak schválně. A dej hlavně spát pak. Jo, jo. Schválně, pokusíme se. Uvidíme. Možná příště. No hajzlu. To není fér tohleto, fakt, hej. Spát, běž chrápat. Budou chrápat všichni, jo, tady nesvá. Jo, měla by se umejt, tak já ji umeju. Záchod taky třeba. Záchod umejt nebudu. Ne, že by měla použít. Jo, to taky. No, takže tak. Počkej, má zajímavý vlasy. Ten naše, hej, jo, to je ten pes vlastně náš. Říkám, tam nějaký hrob, tam chlap nějaký umřel. Ale počkej, malá by mohla tady jít sem. I to neumí, musíš s tátou, dej tátu. Dobře. A? To učit. Neumí. OK. Tak. Ani budeš koukat jenom. To je docela divný, ne? Ty to budeš dělat i v reálu. To mi nikdo neřek! Jak si myslíš, že to dělala s tebou máma? Řekla mi, běž a já jsem šel. No to určitě. Ježišmarja. Dobře. A nic se neděje, já nevím, co tam dělá. Dobře, jsi pomalej, že jo? Jak pomalej? Má se teď sprchuje, už byla naha. A půjde asi chrápat, ne? Protože za chvilku jde do školy. Půjde spát. Tak. Mamka ta vypadá, jako kdyby měla za chvilku zdechnout. A přijde mi, že mamka zase trošku stloustla. No, protože se o ní nestará, že jo? Jak se o ní nestará? No, nechudíš, furt musíš s ní posilovat. Až jak ona furt dělá něco v posteli, tak to by měla tím hubnout, ne? Ježiš. Lidi, prosím. Hele, počkej, mi... Jo, energie. Nedoháje. Co to tady je? Je naštvaná. No tak aspoň bude chrápat v pohodě. A třeba jako táta nepůjde spát? Táta ten je úplně v pohodě. Má energie, habaděj. On chrápal přes den. Ježišmarja. Ale už je taky, neboj. Já si myslím, že to asi ukončíme. No jako asi jo. Protože, sorry lidi, natačíme to 27 minut a on uhrál ani ne den. No, kolik víc bys chtěla? Víc. A vlastně si nic neudělá. No pokusil ani jsem se. Ani to dítě. Pokusil, jako co? Jako já jsem se pokoušel aspoň, jo, takže.
Že ticho. Ježiš, no nic lidi, doufám, že se vám to líbilo a doufám, že už ho v životě nebudete chtít u simíků. Chtěj, chtěj. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like a napište nám něco do komentářů, že prostě Bendovi to jde nebo nejde. Samozřejmě, že jde, já vím, že jo. A uvidíme se příště u videa a mějte se krásně a ahoj! Čus!